Čau, jsem z Bambice.cz a dneska jsem tady v Minecraftu, v našem 7. díle našeho let's playe a dneska se půjdu kouknout tam nahoru na tu horu, takže já dám střih a až budu nahoře, tak se vám se ozvu, takže střih. Takže já jsem zpátky a už jsme tady nahoře, takže se přehnu do tohoto pohledu. Načtu se na tohle. A já myslím... To je nádhera, víte. No jo, tak asi se dostaneme tam dolů. Jo. Tak, to tady takhle proběhneme. Tak, hezky to sejdeme, podobno jako jsem šel zpátky. A tady v tom díle už mě slyšíte určitě líp. Jo, počkat ještě. Tak, pardon. A tady spadneme do té vody. Super. A jsme tady. Tam je zomboň. A skrý. Jo, dobře. Ty preborec. Chyba, to jsou další dva. Hele, uhlí, aha. Tam jsou dva pavouci. Já myslím, že teďko si nebudeme zbytečně ničit meč, jako. A... vydáme se rovnou někam, co mám naplánováno. Ale jako pro mě ještě dojdeme domů a já vám potřebuji něco ukázat. Z toho asi budete vážně koukat, protože prostě jsem úplně krutopřísňák a... fuck. Dobrý. Takže tady mám farmu na tohle. Tady by se mi mohlo zastavit. No a ještě tady to jsem zvětšil. Tak poté... jsem postavil tamhle takový... takovou, ne, já nevím ani co to je, prostě nějakou blbost. Tak tady nic, slepice jsem trošku pobil, protože už jich tady bylo jako na těch hlavu. A... to asi některé je zase moc. Tak, a krávy, ty... jsem rozmnožil před chvilkou, tak já můžu rozmnožit. Tak... já jdu dneska sem, tak tady vydám maso. No, ne, to jsem nechtěla. Aha. Tak. Pardon. Teď. Navíc dneska jsem to úplně pot... jo, tady už rovno můžete vidět naši čestou farmu patělou. Když mi kdyby jde, to můžu dát sám asi. A to jedno. Tak. Až dojdeme tady to maso, takže asi budeme jít z kuřata a potom tohle. Jinak to je potom nic a tady máme takhle se skok dolů, tam potom musím dát vodu. A teďkon. A no. Takže máme tady už hotovou enchant místnost a teďkon můžete vidět video, kde jsem enchantil náš diamantový krumpáč a pěkně se to podělalo. Tak já doufám, že se vám to líbilo, ale mě ne, protože ten enchant ten byl vážně hrozný, tyjo. Smetku. Příště mi dáš efficiency, fortune a nebrý, chápeš to? Ale nekrutím vás na koma, já vím přesně, na co myslíš vy přesně, jo? Tak se uklidním. Uklidni se, jo? Uklidni se, ha? Ha? Uklidni se, ha? Uklidni se. Tak. Nějak tam to čisté prasno. A my se teď vydáme směrem tam, protože jsem objevil novou roklinu. Novou roklinu. Takže tento díl zase budeme těžit. Tak. Šup. Navíc já se docela... už bych se chtěl těšit, protože bych se chtěl najít další diamanty. Ale... ach jo. Já se musím dojít ještě vyspat. To se fail. Brnko by nám mělo vydržet. Krumpáč si uděláme radši ještě jeden. Lopatu taky. Sekeru nepotřebujeme. Takže je docela dobře, že se ještě vrátíme. A meč taky. Je v celku novej. Nějak jsem vybíjel ty slepice, takže jsem je zničil a jsem si udělal novej. Jak tam nahoru se potom asi budeme kouknout. Je tam slovené nebo
Já jo, na řadě. Takže. Krumpáč. Takže vůbec moc. Sto. Takže půjdeme těžit dřevo. Jsme nějaký úplně mimo dneska, ale mě docela bolí ruka, nevím z čeho, asi jim pomozlou. Jsme se dneska byli kopat, protože mě pršelo, že jo, takže tam bylo mokro a jsem úplně celý pomrzlej. Myslím, že jsem vážně moc spokojený. A jídlo, ještě se zase trošku. Napapáme se a vyrazíme. Tak super. A už mě víc slyšíte, protože jsem prostě úplně to vyřešil. A nastavil jsem se místo jaký to stereo, nebo co to je ve Vropsu, tak jsem si tam dal ten multichannel, nebo co to je. A už to je hned lepší. Že jo, mě slyšíte líp. A slyšíte. Ještě, že jste se přiznali, tyjo, nebo bych na vás poslal někoho. A teď mě nenapadlo koho. Jo, Frantu. Vlastně ten už vlastně ani není. Já ho odpalil i s tou vesnicí. Ale teďko vůbec nevím, kde to je. Já vím, že někde tady je ta roklina, ale... Vím, že jsme byli už v té jedné, hele. Proč je tady turčka? Nevím. Už jsem tady byl off-screen. Nevím, no. Tamhle, že by to bylo tamhle. A tam jenom tohle. Pane bože. Tak kde je? A je tady? Tady? Ne, tamhle je ale železo. Tak a tam vždycky skočím, tamhle je další, super. Jedno. Druhý, třetí, čtvrtý. Já jsem si mohl vzít ten diamantový krumpáč. Ježiš, já jsem takový... A tak to je, no. A samozřejmě torčky jsem si nevzal, že jo, no, tady to je. Máš je docela hovoru, protože jsem si nevzal ani torčky, ani krumpáč. No, musíme nějaký uhlí. Já se smyslel, no. Luk? Super. Po mně tady něco jde. Good job! Hiya! Tak. Topír, toho nechci. Ale jak si tu roklinu, víš? Hele, tady to končí, svoboda. Tak, a já myslím, že nás to určitě zavedlo k té roklině. Stepan. No, teď jsme úplně někde pípdali. No. Možná, že uděláme nějaký video, že budu hrát nějakou mapu parkourovou. Parkour map. Ty brďo. Tak já to asi střihnu a najdu to, protože tady to na tohle vážně já nemám. Takže teda asi střih. Tak jsem zpátky asi po půl hodině hledání, jak jsem to našel. Já jsem se ještě mezi tím ztratil a... Ale jsem to našel, jo. Takže se spustíme, ale já bych si chtěla tady nakopat nějaký ten koul. Tak. Jo. A kde je koul? A tady je koul. A já nemám dřevo. Ta jedna potom vylezu nahoru ještě. A torčky potřebujeme prostě. Tak to je to jeden na 60 fps, koma g. What the fuck? Je tak to epický. A to je jako vážně jako jen tak nějak, jako někdy, že by to jeden na 60 fps, když natáčím. Tady je podkopeme jednu. Tady už to nebude, co? A půjde. Kolik máme uhlí? 23. Dovolím si vezmu tady to. Takhle. S.
Ještě, že jsme si vzali tu náhradní lopatu. Tak a kde je dřevo? Tady je dřevo. No ano. Tak já myslím, že tady to bude stačit. No. Ha, super. A jdeme do... Oh, železo, železo, železo. Kolik mám líny? 15, super. A já mám i štěrky, jo. Tak bohej, sprc. A myslíte si, že to skočím? Hej, tam levička. A creeper. Kde je to železo? A tady, jenom si. Pojď sem, pojď ke mně. Zůru do hlubin! Tak pojď se, pojď se, pojď se. A fuck. Ah! Ty vola. Počkat, počkat, počkat. Options. Já si to na chvilku jako vypnu, protože... Já myslím, že na normál asi ještě nejsem připravený. Protože jsem vážně úplně jako docela lámka. Tak teď si klidně zhejtujte, že jo, vypněte to, že jsem to dal na easy. Vlastně. A aspoň se jdu, to bude, ne? Jo, přesáhli jsme počet shlédnutí. 500, přes 500 shlédnutí. 528 tam myslím, že bylo dneska. Super. Nevím, jestli budu točit ještě Euro Truck Simulator, ale ono, jak se mi ten počítač nestatoval, jo. Takže... Prostě ne. Tak já myslím, že budeme asi parkour, protože... A osvětlo. Takže... Železo, já vidím železo. Je zombik. Ale creeper. Nečekal jsem to? Tady no, co seš? Nebo kde seš, zombíku? Tě slyším, jak tam chrčíš. Tady se. Tak super. Tam je skrý. Tak, tady je miliarda železa. A já bych chtěl spíš diamanty, hleďte. Jinak branch mine už si taky dělám, to je taková ta velká děura, jak tam to kopu. Je to velice zajímavé. Nebo ne, počkejte, počkejte. Já se to zapnu. To bylo kvůli té výčce asi, no. Oh, železo. Já to potom budu muset nějak pochytat. A já vím, jak já jsem. Tak, tady. Ne! Já tě tam dole nechám. A teď zase nahoru. A tak aspoň mám to železo, jo? Tak, tady jsem šel nahoru. Tady doprava to vezmeme. Jo a kdybyste se viděli, že vy třeba vidíte hůř a já líp to Minecraftu, tak to je úplně normální, protože já taky se koukám prostě na normálně na YouTube, na Minecraft a jen to prostě někdo řekne, jako, že tam je creeper nebo takhle něco prostě a já ho nevidím, protože já nevím, to je nějaká jiná, vidí tam se bála. Železo?
odkud dal to hrčky. Tak. Já slyším slajma, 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 slajma. A on je tady. A jako koule mi nedáš, jo? No tak jeden. Já tady pracně zabiju krumpáčem a on mi ani koule nedá. Kať? Tady sáš! Jo, mě netrefil, ale. Tak já se teďko takhle doplním. Jídlo si asi takhle přehodím. Aha, tady bylo železo, ne, nebo... Já železo. Ale já chci to... Diamondy. Ono by to spadlo do... Ale už za chvilku budeme mít stav. Ty vole. Tak tady železa. Víte, jak mě štvou ty vaše knockbacky? Newtonův zákon, tyjo. Myslím, že těleso 1 působí s nějakou silou na těleso 2, tak tím pádem těleso 2 působí stejně velkou silou na těleso 1. A tamhle iron. Tamhle creeper. Já se jim lukem. Oh, fuck. Uhni. Vypadni! Ne! Má tady. Wow, wow, wow. To se povedlo dobře luku. Nemyslím jméno, ale jako luk, jako bow, jako dobře bow, jak jsem řekl. Ne bow, ale bow prostě. Tady zase nebude, tady bude konec, nebo zase se sem vrátím. Tady něco může být taky. Tak. Tak. Já nevím, jak tady ten díl bude dlouhý. Snad bude. Ale... To tady toho je. Jsem našel jako dobrou věci. Taky něco vidíte vy. Já jinak doufám, že se vám moje intro líbí na začátku. No, jestli ano, tak dejte like. Like. Ale já vím, že vás takhle otravuju, že jo. Dejte pořád like, že jo, dejte... Zlato. A tak za to už je trošku níž, ne? Počkej, jaký jsme nadmořské vejce, to jsem nechtěl. F3, F25. A i tak za chvilku už budeme dole. To je super. Já vím, že je zlatou stejně k prdu, že kole dělat ani nechci potom. A i tady něco ještě. Já chci dolů. Nic, kašlu na to. Tak, počkat, počkat, počkat. Železo, já tě viděl, kámo. Než bychom se mohli... Tak. Já lopatou, samozřejmě kopej železo lopatou. Mě to nevadí. Když dosla, jo. Tady už nic není. Ty brďo. What the fuck? Ty vole, ty vole, ty kripla, ty zombíku, víš jak jsem se, já jsem se málem podělal, ježiši, oh. Ale se tam dovolu chci spustit nějak opatrně, oh my god, ty kokos, to je retard ten zombík, no já jsem nevzal taky kyblík s vodou, tady je železo. Já bych se potom rád tamhle dolů jako no, ale tam určitě musí být diamanty.
Hlavně držet shift. Teďka moje předsevzetí na posledních pár minut. Ježišmarja, já se asi podělám. Tak co mám to říct? Hejte, já skočím tamhle. Tak. A tady se hezky snesu, tamhle je lapis. Tak. Já nemám minutu. A kosti mám. Hlínu nemám. Ještě bychom se tady... Hej, já mám nápad, já mám nápad. Jestli nevyroste. To je hodně. To jsme to. A lapis, jo. Máme lapis, máme lapis. Tak teď už máme, teď už máme doopravdy všechny různé věci, které jdou získat z Minecraftu. Tak, teď si vezmu třeba nějakou. Proč mi ty inteligente řekni, no? To se tady takhle budu skákat celou dobu, jo, tady se prostě. Až mi dojde kobol, tak co, tak to bude jako haj. No co? My s Donem vždycky, když jsme hráli, tak jsme vždycky říkali, že o Rudstonu jsou diamanty, nebo takhle něco. Víš, tady je zrovna železo. Ale já myslím, že jsme na dobré cestě, jakože tady někde můžou být diamanty. Já myslím, že budou někde pod tou lávou. Tak. A nebo se takhle můžu prokopávat, no. Je taky dobrý nápad. Jak to, že tady někde nejsou diamanty? Chceme diamanty, všichni chceme diamanty, ne? Tak nám je Minecraft, je dobře, ale 30 FPS, já se tady vaše asi půjde. Wow. A tady ten díl to bude hardcore těžení. Je ono to... Aha, myslím, že to je nějaký, ale ono je to... Je tady lava? Není. Ha? Ha? Tady ale už bude. Já vím, že je tamhle to železo, ale jako já se tady přesto jezerovatně nechci jak dostávat, jako. To radši celý obkop. A zničím si krumpáč, no to bylo vždy. Kuk. Tyma, kde je zombík, kde je zombík? Jestli mě právě že něco schodí do lávy. Já se tak naštu. Já už myslím, že tam jsem v té lávě. To je ten zombík. Schoď dolů, ne ty srabe. Takový pocit, že asi budu ještě tu druhou stranu. A nevypadá to, že tady budou diamanty, no. Já myslím, že jo. Hele, redstone. Já jsem mluvila, že teďko jako nebudu moc mluvit, ale já se soustředím jako něco.
Oh, co to bylo? Creeper. Ne. Jsem se nedostal ještě. Tohle letí nehořící netopír. Tohle takhle už může. Dobře, ten creeper se sem nedostal. Železo, haha. Já mám vážně šťastný kopy. Myslím, že by tady byly ty diamanty, co? Tak já to zkusím tady. A tady je to železo. To, který je v hlavě, asi kašlu. Let's go. Pojď, pojď, ty to dáš. Tak se si to dáš, zvládneš to. Jo, super. Ale prostě nejsou diamanty. No až jsem skoro zničený krumpáč. Voda. Ach. Já se asi vrátím zpátky. Já to přežil. Takže já myslím, že můžete dát potlesk jako. Tak, výborně. To by se tady kopal. Ahoj kluci! Mám šípy. Co, jak jde život? Co, holky? Bojte se sami, co? Spadni. Ty, hovado. Tady jsou takhle široký stropy. Teda, tady to, počím, teď jdu. Pojďte se, napojďte. Nemůžete, co? Ty vole, ani můžu. Sakra. Sakra, jsem to trošku. Tak fajn. To bude dobrý. Já tady drtím normálně ten... Oh, shift. Tady tady hezky posvištíme. Jak se tam omega dostal? Jo, dobrý, v pohodě. Tak si to vytěžíme, to železo. Já měl teď úplně... Přikajvá. Protože
Mě by strašně našlo, kdyby se prostě spadnul se stekem a vlastně skoro s dvouma stekama železa. Ironem, lapisem, ježišmarja, teď jsem to řekl. Lapisem, zlatem, redstonem a takhle. Ale proč to nejsou diamondy? Já chci diamondy. Aha. Tady bude zombíky. Teda. To by se namyslel, ale tady by se bys tady strávil zbytek života, chudáku. Já viděl. Oj. Ha! Já budem všechno docela řeším, jak se dostanu nahoru a pryč odsad, protože mě už to docela štve, jak tady mám pořád nervy v kalhotách. Tak. Teď takhle oblezeme. Navíc, že už za chvilku budeme mít zničený krumpáč. Ty vole. Tak já dám střih a zkusím se nějak dostat z té jeskyně. Nebo aspoň tam nahoru, jo, takže střih. Tak já jsem zpátky. Zrovna se mi vypadá pořádko. Co jsem myslel? Ať tu jsou... Ne, já bych chtěl spíš říkat, ať tady není konec... Ježiš, já jsem se ještě neuklidnil tam z té lávy, protože to bylo vážně hrozný. Já myslím, že uhlí máme doma dost. Takže ho zatím běžet nemusíme, když tak vím kam jít. Mám svý zdroje. Tak. Tady už nic není. Hele masa. Tady to bude hned končit, co? No ale nekončí. To byla taková sranda, že jo? Stejně už mi za chvilku rupné krumpáč, no. A jak to, že mám kosti, jsem zabil. Tak. Ještě můžeme jít tady dolů. Tak tam půjdeme. Počkat. Ne, to, ještě to tady nekončí. Já tam jdu z toho důvodu, že to tady skončí, že ano. Ano, tady z toho důvodu jsem sem přišel. Dobrý. Já už spíš budu stavět, protože já nechci vážně, aby mi rupnul třeba před diamantama nebo takhle. Aha, on je tamhle. To se můžu dostat ven. Jo, malý moment, já dám střih. Zpátky. Ten pavouk, jo. Hop. Hajá! I am a ninja. Tamhle je xpečko. Já tam nesmím nechat. Raz, dva, tři. Raz. A jsem venku. Já to dál a přežil sám. A sakra. Ale ne dlouho, co? Ty vole, počkej. Musím počkat. Ale vajíčko zdarma. Fuck. Jsem neřekl. Já myslím, že se vydáme asi tudy. Podle jako... Aha. Tady jsme byli, to si pamatuju. Já rychle odsedně potom ještě zaučím. To by nebylo moc mlé. To by bylo... Oh! Pěkně napípdel. Ty, ale mě to natáčení se takže mě strašně baví, ale tak ještě. Takže... Budu hrozně rád, když ohodnotíte nějakou moji YouTube práci nebo video jako lajkem. A ještě náš kanál odběrem, to by bylo úplně geniální. Tak.
se vracíme jako hrdinové do naší vesnice. Vesnice. Kama. Hej, tam je slime, tamhle je slime. Já jdu na slime. Because I'm not Barbie girl. Slime, knoze. Knoze, rozumíš mi? Aja. A teď vás pomáhá. Já tady ty zvuky, ty mě tak vytáčím. Ještě někdo? Tak kolik? 6 slime ball. Tak to je super. V hele, té farmu si sklidíme, asi ještě ani nesklidíme. Tak jsme doma. Ahoj, čau, zdravím vás. Tak si 4 kuřata, tohle. Nic. Tohle. Ten. Sem dám tohle. Tak, redstone. Víš, já se s tím prostě nebudu kaštat, protože jsem názem to, co jsem natěžil. Tak, ale flint tady dám. Tady tam pěkně spawnujou ty vajíčka. Kančata. Co? Ano, aksasy. Takže tady to bude už konec dnešního dílu. V tomto díle jsme to stihli nehorázně hromoc. Prošli jsme lavou jezero a takhle různě. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak dejte. Jo, počkejte, ještě vám je ukážu. Aha. Pokud ano, tak dejte like. Pokud ne, tak nemám slov. A takže se mějte a čau! Ježiš, já už nemůžu. Co to je? Hej, tak to je nějaký hrát, nebo co to? Tak já jsem měl kuchnout, jo. To jsou šutry. Nějaký velký, ty. Tak. Tady nic není. Pěkný výhled. Aha. A tady něco. Hej, tady je vchod někam. To je epický. Hej, tak to je dost dobrý. Tak, to je to, tady je truhla, ne, někde to není truhla. Jo, železo, super. Tak, železo. Tak asi budeme zpátky, protože tady už nic jiného asi není. No. Tady, taky nic, no, škoda. Ale železo, omlouky, super. Tak, hezký výlet tady odsvítím. Já doufám, že se vám tady ta scénka líbila. Pokud ano, tak dejte like, řekne. Pokud ne, tak nevím. A ty železa, který jsem právě obdržel, jsem dostal jako dárek za... Ne, počkat. Jsme my dostali za to, že jsme přesáhli přes 500 sklenutí. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak ho ohodnujte lajkem. A pokud ne, tak už jsem to říkal. A nevím, co tady plebnou. A něco je? Na to stone. Takže se mějte a čau.